Papa, bój se. Co to je? Bój se. Bój se. Ej, mam si pásek na tebe. Co je? Hej, co je? Co je? Máš problém? Co je? Co je? Co je? Co je? Takovou patku dostám. Proč mi držíš hrůzku? Už se bojíš, že ti dám patku, co? Kamarádem. No, ještě, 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 ješt